Dobrý večer, přeji vám všem, kdo jste přišli. Moc si toho vážím, že jste si udělali čas, abyste zde byli spolu s námi. Bylo milé zamýšlení před mojí přednáškou. S tou krásou souvisí celá řada věcí. Vnitřní krása je samozřejmě důležitější než ta vnější, ale my máme si samozřejmě dáme záležet i na ty vnější kráse, protože chceme se líbit, to je přirozené. Nicméně, jakmile člověk stárne, tak by měla vyrůstat na povrch a vlastně by měla sílit a zvětšovat se ta vnitřní krása. Dneska jsme se o tom bavili, viď? Dnešní téma také trošku souvisí s krásou. Je to téma detoxikace. Co to je detoxikace? Je to opak toxikace, to znamená, toxiny jsou jedy, detoxikace znamená tedy zbavení se jedů. Proč téma detoxikace? Je to důležité téma, je to zajímavé téma? Jeden lékař říkal, léčit znamená čistit. A mně se ten výrok strašně líbí. Pokud chceme být zdraví, musíme čistit naše tělo nějakým způsobem. Teď byly svátky, mnoho lidí vlastně nějakým způsobem slavilo ty svátky, přinejmenším tím, že si uspořádalo nějaký vánoční stůl, na Vánoce se obvykle peče spousta cukroví, je plný stůl dobrot, no ale přiznejme si, že ne všechny dobroty jsou zdravé. A obvykle, já říkám, po takové hostině je důležité nějakým způsobem zase si dát nějakou detoxikaci, protože aby se tělo zase srovnalo, vyčistilo, zpamatovalo a mohlo zase dál fungovat. Kdy je nejlepší detoxikace? Nebo vůbec, jak to téma vzniká? Zimní období, zimní čas je krásný čas, že? Zvláště když je sníh, teďka moc sněhu není, ale když je dostatek sněhu, tak je to nádhera. Na horách to vypadá nějak tak, jak na tomto obrázku. A víte, jak se říká, zimní období, to je období nedostatku živin. Souhlasíte se mnou? Zvláště z minulosti to lidé znali daleko více, v minulosti, protože tak, jak vlastně šla zima, tak se spotřebovaly zásoby potravin, které byly z léta. Lidé se snažili nějak uchovat, aby ty potraviny vydržely co nejdéle, aby přes zimu měli co jíst, tak našli různé způsoby ukládání těch potravin, konzervace a tak. Nicméně čerstvé potraviny nebyly a tím pádem bylo nedostatek živin. Co označujeme za živiny? Co se dá dobře uchovávat, jsou bílkoviny, tuky a cukry, ale co se už hůř uchovává, jsou vitamíny, minerály, fitonutrienty a tyto další látky. A ty jsou daleko důležitější. Takže vlastně období nedostatku živin, tím máme na mysli, že bylo nedostatek těch stopových prvků a těch vitamínů, minerálů a tak dále. Zajímavé, že také Indiáni nazývali únor měsícem hladu. Je období, kdy je nedostatek potravin. A z nedostatku těch živin se potom dostavuje co? Úplně prozaický. Jarní únava. Jednoduše, to známe všichni. Nemoc to je až další důsledek, ale to, jak to pociťujeme, nedostatek těch živin je, že se dostavuje jarní únava. Naše buňky už nejsou schopny fungovat dostatečně dobře, protože jim chybí nástroje a nářadí, aby mohli pracovat. A tak vlastně v zimním období zvlášť vlastně stoupá znečištění našeho organismu a tím nám klesá energie. Čím větší je znečištění, tím méně máme energie. V podstatě, pokud propukne nemoc, tak je to nemoc z nedostatku živin. A víte, co je zajímavé? Že dříve se jim říkalo nemoci znečištěné krve. Tento termín už se nepoužívá, ale naši předkové ho používali a oni to tak prostě vnímali, že, nebo tak to nazývali, tak si to představovali.
a v podstatě měli pravdu. Naše, nejedná se jenom znečištěnou krev, ale jsou znečištěné celé tělo. A jak je řešení? Jak tedy tu krev vyčistit? Nebo jak vyčistit to naše tělo? Jednoduše známe jarní očistu a pozbuzení látkové výměny. Takovou očistu bychom měli dělat ale nejenom na jaře. Optimálně bychom ji měli dělat alespoň dvakrát ročně, tedy na jaře a na podzim. Jaro bude za chvilku, takže se na to můžeme už teďka v klidu připravit. Pokud jde o detoxikaci, jaké máme možnosti? Co myslíte? Já zde mám vypsané dva hlavní směry. Jedním jsou doplňky stravy, ty jsou výborné a fungující. Ovšem pro spoustu lidí tam je problém s cenou, protože trošku je to nákladnější. Ovšem žádná detoxikace není úplně zadarmo. Pak máme druhou metodu a druhou možnost, a to je přirozené a přírodní metody, které už pomalu upadají v zapomenutí. A je dobré o nich vědět a je dobré využívat. Protože jsou o něco levnější a řekl bych, že jsou tím, že jsou přirozené, tak jsou i levnější a jsou účinné. Mám zde vypsaných několik těch věcí. Jedno je postní kůra, kůra pití šťáv, ovocné kůry, bylinné kůry a potom plavání a pohyb. Takže probereme si jednotlivé oblasti samostatně. A při té detoxikaci je důležitá jedna věc. Hodně pít. Protože ve chvíli, kdy se začnou vyplavovat toxiny z těla, tak je potřeba dostat pryč. A aby se dostali pryč, tak musíme dostatečně pít, aby se z těla vyplavili. Možná jste se setkali v poslední době, zase se o tom hodně mluví takhle, a zvláště teďka měl i pořad nějaký doktor v televizi, je to plastický chirurg, a že pití je špatné, že vlastně to je móda, že to je vlastně škodlivé, že vlastně se pak člověk zavodňuje, že pak má pítle pod očima, že má vodu v koleně, nebo já nevím kde všude, že zavodněný celý. A že může dojít až k selhání ledvin a že prostě je to špatné, že by se pít nemělo. A jenom když má člověk žízeň, tak by si měl trošičku malinko napít. Kdo má pravdu? Já myslím, že zde je jeden problém. Ten pan doktor vychází z toho, že jsou extrémní případy, kdy někdo se snaží pít 5 litrů vody nebo více denně. V takovém případě mu ano, mohou selhat ledviny. Protože 5 litrů, to je strop pro člověka, a zvláště pro nemocného, tam už vůbec. A sice množství vypitých tekutin se uvádí podle tělesné váhy, ještě o tom budeme mluvit, ale když má někdo 160 kilo, tak by musel vypít třeba 8 litrů denně. A to už je nesmysl. Jo? Takže má to nějaký strop. A jestliže on vychází z extrému, kdy lidé pí extrémně, tak on přichází do dalšího extrému, kde říká nepít vůbec. A jsou důkazy, které jasně hovoří o tom, že nedostatek pití, nedostatečný pitný režim, že způsobuje zdravotní problémy. Konec konců píšu o tom v té první knižce, Nespěchejte do rakve, tam vlastně píšu výzkum toho doktora, který byl vlastně ve vězení v Iránu, když tam byl ten státní převrat tenkrát. Co všechno prožil a co všechno vlastně voda dokáže pomáhat, v čem všem dokáže pomáhat. Takže první metoda, první způsob je půst, neboli hladovka. Pro někoho zní možná strašidelně. Hladovka znamená, že nejím žádné jídlo, piju pouze čistou vodu. Jo? To, co je důležité, je potřeba si uvědomit, že hladovka není nic špatného. Všimněte si, že když onemocníte, dostanete teplotu a je vám špatně, tak vůbec nemáte chuť k jídlu. Je to tak? Proč? Proč tělo odmítá přijímat potravu v té chvíli? Proč vlastně se projeví tím, že nemáme chuť k jídlu, nemáme hlad prostě a prostě na jídlo se nemůžeme ani podívat? Je to vlastně způsob, jak tělo se vypořádává s nemocí.
že máme problém, tak tělo vlastně odmítá přijímat potravu, protože potrava příliš zatěžuje trávicí systém, odebírá mnoho energie a zatěžuje i imunitní systém. A aby imunitní systém měl sílu vlastně vyřešit ten problém, který vznikl, tu nemoc, tak vlastně tělo začne odmítat potravu a tím ušetřená energie vlastně se investuje do imunitního systému, který potom vyřeší ten problém. A když se ten problém vyřeší, nemoc opadává, tak zase dostáváme zpět znovu hlad. Jo? Tedy ta imunitní systém, který potřebuje energii pro to, aby mohl dělat jednak bojovat s nemocí, anebo dělat regeneraci organismu. Proto hladovka není nic špatného. Hladovka je naprosto v pořádku. Dříve to bylo běžné, dneska máme pocit, že hladovět je špatně. Tedy když hladovíme, tak trávicí systém si odpočine a má možnost se vyprázdnit, vyčistit a regenerovat. Imunitní systém má prostor pro úklid a opravy našeho organismu, našich buněk, tamtom, kde je potřeba co opravit. Dále je to nejrychlejší a nejradikálnější detoxikace. Ano? Proto doporučuji tento způsob pouze pro zdravé lidi. Pokud je někdo nemocný, když to by třeba například nějakou chronickou nemocí, tak by měl hladovku dělat pouze pod lékařským dohledem. A pokud má degenerativní nějaké onemocnění, nějakou chorobu, tak by tu hladovku neměl prakticky praktikovat nikdy. Až na výjimečné případy, ale to zase všechno pod lékařským dohledem nebo dozorem. Jak dlouho držet hladovku? Jak by měla být dlouhá ta hladovka maximálně? Když máme za účelem detoxikace, když je to hladovka, tak by měla být podle tělesné kondice. A důležitá jedna věc. Nikdy nesmí dojít k metabolizaci svalů. Ano? To znamená, já bych takovou hladovku nemohl držet nikdy dlouho, protože já nemám žádný tělesný tuk. A tím, že nemám žádný tělesný tuk, tak vlastně já, když bych držel hladovku delší dobu, tak mě velice rychle budou metabolizovat svaly. A to by bylo špatně. To znamená, já můžu držet hladovku pouze krátce, někdo má větší tělesné proporce, větší objem tuku a podobně, tak může si dovolit delší tu hladovku. Další možnost je ovocné a zeleninové šťávy. Ta hladovka obvykle stačí maximálně 3 dny, jo, když je člověk zdravý a když má na to tělesnou kondici. Já maximálně tak 1 den. Jako pro mě osobně. Další možnost je ovocné a zeleninové šťávy. Mám tady úmyslně napsané ovocné a zeleninové, protože samotné zeleninové šťávy jsou někdy spouštějí velice silně detoxikaci také. Zde je potřeba být opatrný při těchto detoxikačních programech, protože když třeba byste spojili máme zkušenost, že prostě když se spojí hladovka spolu s pitím zeleninových šťáv, a pokud to jsou šťávy, které ještě podporují detoxikaci velice silně, některé totiž podporují detoxikaci více, některé méně. A ty, co podporují detoxikaci hodně, tak vlastně můžou spustit tak silnou detoxikaci, že můžou vzniknout z toho zdravotní problém. A to nechceme. My potřebujeme si pomoct, a ne, aby nám to ublížilo, ta detoxikace. Jo? Když se vyplaví příliš mnoho jedů vlastně, které jsou uloženy v organismu, tak může dojít zase k poškození nějakých jiných orgánů v těle, a to by bylo škoda. Takže je potřeba vědět, co naše tělo snese, a velice důkladně poslouchat naše tělo, jak reaguje na tu detoxikaci. Ovocné zelené šťávy nezatěžují trávicí systém, je to taková mírnější forma hladovky. V podstatě, když máme hladovku, když držíme půst, tak pijeme jenom vodu a tělo vlastně strádá určitým způsobem. Když začneme pít zeleninové šťávy k tomu, nebo ovocné šťávy, tak tělo dostává cukr, to znamená má energii, dostává ale také vitamíny, minerály a může velice rychle regenerovat to tělo. Tedy dodávají živiny pro imunitní systém a pro regeneraci. Takže je to jako, pokud člověk udrží půst a chce to držet mírnější formou, tak je dobré k tomu ty ovocné a zeleninové šťávy si přidat.
Je to takto srozumitelné? Stačí to? Teďka se podíváme na ovocné kůry. Ovocná kůra znamená, že po určitou dobu nejme nic jiného, jenom nějaké ovoce. Jedna z nejzajímavějších je vlastně jablečná kůra. Teď mě to šlo moc rychle. Tak ještě jednou. Jablečná kůra by měla být trvat tak 3 dny. Ideální je, že když vlastně po dobu jablečné kůry nejme nic jiného než jabka. Jdeme do obchodu, ideálně někam někoho, kdo má sad, kdo má zahradu, tak je úplně ideální, nebo k někomu, kdo má sad, kdo víme, že ty jabka nejsou příliš chemizované, nakoupíme jich větší množství, a aby jsme jich měli dostatek a po 3 dny nejme nic jiného než jabka. Můžeme si případně i nějaké jabka odšťavnit, ale není to až tak nutné. Jablka mají až 300 látek podporujících zdraví, což je naprosto úžasná věc. Tato kůra je vhodná na jaře, protože na jaře vlastně jablek je dost. Že? Je vhodná i na podzim, protože i na podzim se ještě dají koupit dobře jabka. Ideální je, když se s tou kůrou začne na konci týdne, aby to člověk přes víkend mohl absolvovat. A den předem je ideální jíst jenom lehce stravitelná jídla. A v průběhu dne je možnost jíst neomezené množství jablek. Neloupaných. Jí se i se šlupkou. A je to kouzelné, protože člověk nemá žádný hlad. Ten cukr z jablek se vstřebává pomalu, to znamená, nemá vysoký glykemický index. A člověk vydrží poměrně dost dlouho díky těm jabkům. Obsahují spoustu vlákniny. Ta na sebe navazuje vlastně škodliviny, čistí střevo, pěkně ho propucuje. Ty střeva jsou naplněná dobře, takže žaludek nás nesvírá, nemáme žádné problémy a je to výborně výživné. Pokud použijeme různé druhy jablek, tak se bude ta kůra chutnější, pestřejší. A navíc ty různé jabka můžou mít ještě různé látky, takže bude to celkově prospěšnější. Ta jablečná kůra vlastně nám pomůže obrovským způsobem nastartovat náš organismus, vyčistí se, pročistí se krev, pročistí se trávicí systém, pročistí se vylučovací systém a po 3 dnech ucítíte nával nové energie. Takže doporučuji vyzkoušet. Jiné ovoce, které se hodí na takovou ovocnou kůru, jsou hrozny. Ta hroznová kůra se drží 1 až maximálně 2 dny. A důležité je ta věc, že tato kůra čistí a obnovuje krev. Je vhodná na podzim, když jsou hrozny levné, když jich je dostatek, když nejsou tak drahé. Den předem opět je dobré, je důležité jíst pouze lehce stravitelná jídla. A za den se spotřebuje zhruba 1,5 až 2 kg čerstvých hroznů, rozdělené do celého dne. Ano? Pokud bychom pili vymačkanou čerstvou šťávu z hroznů, tak to má ještě vyšší intenzitu pro detoxikaci. Ale není to nutné. Pomocí hroznů, když si dáme takovouto kůru, tak se nám vyčistí krev. A to zase má velký dopad pro naše zdraví. Takže to je druhá možnost. Třetí možnost, jak si udělat levnou detoxikaci, je, víte, pomocí čeho? Pomocí melounů. Melounová kůra, ta se drží 2 až 3 dny. Nakoupíte si melouny a jíte, co se do vás vejde. Tato kůra čistí především ledviny. Zase, den předem jíme pouze lehce stravitelná jídla, aby ten trávicí systém se mohl dobře vyčistit.
a jíme prakticky melouny kdykoliv, když máme hlad nebo když máme žízeň. A kolik jich sníte, na tom nezáleží. Co sníte, to sníte. Melounová kůra je vhodná, když si člověk dát nějakou hlubší detoxikaci, tak je třeba dobrá jako úvod, že si jeden den člověk dá melounovou kůru a pak začne nějakou další detoxikaci, která pokračuje dál. Ale sama o sobě už ta melounová kůra je dobrá a dobře čistí ledviny. Tak, ještě nějaká možnost? Kombinovaná kůra, ta už je pro toho, kdo by nesnesl nějakou rychlou detoxikaci. To znamená, že to kombinovaná kůra, ta drží se 2 až 3 dny a prakticky během dne jíme pouze různé druhy ovoce. A nic jiného, jenom ovoce. To znamená, jíme, střídáme jablka, hrozny, melouny, hrušky, broskve, banány, můžou být čerstvé fíky a podobně. Může to být i ananas a další věci. A k tomu pít vodu s citronem nebo hroznovou a jablečnou šťávu. Prosím vás, teďka, když mluvím o ty hroznové nebo jablečné šťávě, nemyslím tím kupovanou v krabicích, jo, v obchodě. Víte proč? Ta je pasterovaná. Když je pasterovaná, tak nemá látky, které potřebujeme pro tu detoxikaci. Jakmile je pasterovaná, je tepelně upravená, taky jsou v ní zabité enzymy. A právě při té kůře je důležité, aby jsme do sebe dostávali enzymy. Enzymy velice pomáhají vlastně celému našemu imunitnímu systému, aby dokázal regenerovat náš organismus. Další možností, jak vlastně detoxikovat naše tělo, náš organismus, jsou bylinné kůry. Bylinná kůra, ta se dá praktikovat trošku jinak, a sice nedrží se jako, když jíme jabka, tak jíme jenom jabka a nic jiného. Když se jedná o bylinnou kůru, tak to neznamená, že jíme jenom byliny a nic jiného. Jo? To znamená, že vlastně ty byliny přidáváme do stravy, že zařazujeme do jídelníčku. A vlastně během normální stravy, během běžné stravy, vlastně nám pomáhají čistit organismus a startovat tu detoxikaci. Zase ideální bylina na jaro, na čištění těla, je kopřiva. Když kopřiva raší ze země, má čerstvé výhonky, čerstvé lístky, tak nepálí. Kopřiv se většinou bojíme v létě, že když se o ně otřeme, že nás to pak pálí, že jo? Ale to už dělají kopřivy, když jsou starší, když jsou vzrostlé. Ale čerstvé mladé výhonky, ty nepálí, tak ty se sbírají a z nich se dělá bylinná kůra. Používá se jako zelenina, to znamená, natrhá se, umeje se a připraví se z ní, naseká se jako salát. Může se, když se nazbírá dostatek, může se i odšťavnit a může se vlastně ta šťáva pít, že se pije 3x denně čajová lžička po dobu 14 dnů. Je to velice zdravý, prospěšné. Můžete to vyzkoušet, uvidíte, že to bude mít obrovský přínos pro vaše vitalitu, pro vaše zdraví. Další bylina, která je dobrá, výborná na detoxikaci, je medvědí česnek. Ten čistí žaludek, čistí střeva a čistí krev. Medvědí česnek, ten se konzumuje, když má sezónu. Nedá se ty listy sušit, nedají se konzervovat, to znamená, musí se jíst pouze čerstvé, pak už nemají hodnotu, tu kterou potřebujeme. Takže se použijí pouze čerstvé listy. Je možné použít i cibulky, ovšem u těch cibulek nevím, ještě jsem si to neporovnával, jak je to s klasickým česnekem, ono to chutná i je cítíte jako klasický česnek, tak nevím potom, jak by člověk mohl do společnosti. Ale oni i ty listy jsou velice cítit po česneku. Medvědí česnek, ale by si asi člověk musel vypěstovat na zahradě. Nevím, nakolik, něco jsem slyšel, že je chráněný. Takže se normálně na louce nesmí trhat. A znám už lidi, kteří si ho pěstují doma na zahrádce. Pokud mají zahrádku, tak si ho pěstují.
Možná už se dá i koupit, nevím, ale ten je výborný. Já si nikdy nezapomenu, jenom jsme byli na Slovensku, na Velký Fatře, a jsme šli a nejdu jsem, říkám, tady cítím česnek, tady něco voní. A to jsem se poprvé setkal s touhle bylinou a někdo mě na to upozornil. Jo, že to je medvědí česnek, tak jsme to trhali. Tenkrát to ještě nebylo tak chráněné jako dneska. Normálně jsme to, jedli jsme to. Normálně i ty cibulky, i ty listy jsme jedli a vynikající to bylo. Další bylina, která se hodí na detoxikační kůru, je, víte která? Je velice rozšířená a je to pampeliška. Mladé jarní výhonky, pampelišky se dají používat zase jako salát. Pampeliška je výborná, protože pozbuzuje všechny žlázy, hlavně játra a žlučník. Pokud má někdo problémy s játry nebo se žlučníkem, tak tato bylinná kůra je ideální. Další důležitá věc, pozbuzuje hladké svalstvo v činnosti. Ano, odhleňuje. Další věc, další přínosy je vhodná vlastně, pozbuzuje ledviny a snižuje krevní tlak. Mnoho lidí dneska trpí vysokým krevním tlakem. Pampeliška ho snižuje. Je vhodná při onemocnění jater, žlučníku, při žloutence, při hemeroidech, katarech, nadýmání, při cizopasnících, je dobrá k čištění krve a při poruchách krevního oběhu. Používá se jako salát. Mladé lístky na jaře se prostě natrhají a umije se to a upože se jako salát. Dá se to míchat ještě s jinýma bylinama samozřejmě. Druhá možnost je, že se vlastně vylisuje z těch listů čerstvá šťáva, může se vlastně i z kořenů, a jedna lžíce po dobu 3 až 6 týdnů, když se užívá denně, tak to má podobné účinky, jako když jíme přímo ten salát. Akorát, že to nemá tu vlákninu. V zimě potom, ta se dá používat i v zimě jako kůra, se používá čaj, kdy se vlastně nasuší kořeny z pampelišky a ty se pak prostě nakrájí na drobno nebo na drtí a jedna lžíce té směsi se zaleje na 1 litr vody a pije se to jako čaj. Pampeliška roste všude. Je to uznávaný plevel, ale přitom je výborná právě jako bylina pro naše zdraví. Neměli bychom ji zanedbávat, opomíjet, neměli bychom se na ní zlobit, že nám všude roste, ale měli bychom ji využívat. Další věc, která pomáhá, už máme 4 body, ještě je 5. bod, a to je pohyb. Plavání patří k pohybu. Proč, nebo jak pomáhá pohyb k detoxikaci? Nevím, jak dneska, ale dříve jsme používali takový prachovku, jsme mývali, takový hadr, který jsme utírali prach pravidelně doma. Možná ještě někdo používáte takovou prachovku, dneska jsou možná nějaké takové ty štětky, že jo. No a když setřeme prach, tak za chvilku je ta štětka nebo ten hadr je plný prachu. Co s ním uděláme? Zmizí ten prach, když to také odložím někde, zmizí ten prach z ty prachovky? Nezmizí, že? Co musím udělat s tou prachovkou? Musím ji vyklepat, že jo. Vyprat, to je další fáze, jo, když ji chci úplně vyčistit, ale když si zbavit toho základního prachu, tak ji vyklepu, že? A pak s ním můžu znovu utírat prach a pak zase vyklepu a zase s ním můžu utírat prach. Pak ji zase vyklepu. A vlastně podobně funguje detoxikace v našem těle. Naše svaly fungují jako ta prachovka. Když se v nich usazují toxiny, tak ty toxiny z těch svalů dostaneme nejlepší a nejlépe a nejrychleji tím, že s nima zatřepeme, že je vyprášíme. A jak se vyprášejí svaly? Přesně tak, pohybem. Pohyb vyplavuje ze svalů toxiny. A plavání navíc vlastně zvyšuje látkovou výměnu, rychlost látkové výměny. A to všechno je důležité k tomu, aby jsme se dobře vyčistili. Ten pohyb neznamená, že musím jít do posilovny a tam se zničit. Pohyb znamená rychlá svižná chůze, chůze, při které se zahřeju, při které se případně trochu zapotím,
Plavání je ideální, protože tam navíc ještě nás nutí zhluboka dýchat. Při plavání velice zhluboka dýcháme a spoustu nečistot a toxinů také dokážeme spálit pomocí kyslíku. Tedy pohyb a plavání. Je možné tyto věci kombinovat. Když už jsme u toho plavání, u té vody, tak vám ještě řeknu dvě takové rady. Pokud byste byli třeba večer rozrušení a špatně by se vám usínalo, tak je dobré namočit ruce na 15 sekund do studené vody, do poloviny, do předloktí, ponořit na 15 sekund a potom se rychle osušit a skočit do postele. Srdce se vám uklidní a můžete krásně usnout. V podstatě člověk by neměl ty ruce držet namočené v té studené vodě déle, než aby nesmí mu začít být zima. Ano? To znamená, těch 15 sekund je dostačujících. Buď člověk pocítí rychle teplo, nebo když ucítí chlad, tak by měl okamžitě skončit s tou lázní. Naopak, teplá lázeň před loktí, takto, odlehčuje srdci a snižuje krevní tlak, protože vede k tomu, že se rozšíří cévy. Ano, takže kdo má problém s vysokým krevním tlakem, tak teplou lázní si vlastně sníží krevní tlak. A ještě mám jeden tip, to je na studená lázeň nohou. Když vlastně ponoříme nohy do studené vody, zase na těch 15 sekund, tak vlastně to pozbuzuje krevní oběh. Takže to je také vhodné i v rámci té detoxikace, protože krevní oběh potřebujeme, aby nám dobře fungoval, takže buď potřebujeme pohyb, nebo dělat si ty koupele. Detoxikace. Jak poznáme, že ta detoxikace probíhá? Jde to poznat? Mnoho lidí se vyděsí, když začnou dělat detoxikaci, tak se vyděsí, protože začnou mít nepříjemné pocity. Můžou totiž detoxikaci provázet celá řada jevů, které jsou nepříjemné. A někteří lidé se tak vyděsí, že mají pocit, že jim to škodí a okamžitě přestanou s tou detoxikací. Nicméně je potřeba si uvědomit, že to jsou důkazy detoxikace. Důkaz je, když máte tyto příznaky, nebo máme tyto příznaky. Můžou to být bolesti hlavy, může to být ospalost, zvracení až do konce. Plynatost, průjem, zápach z úst, únava, ekzémy a podobně. Důležitá je jedna věc. Pokud jsme detoxikaci nikdy nedělali, tak začít s nějakou mírnější formou. A nebo kratší dobu. Začít s drastickou detoxikací hned na poprvé, když jsem to nikdy nedělal, může sebou nést velice nepříjemné tyto důsledky. Můžou být až tak nepříjemné, jako jedna paní, kterou znám, dostala zánět jícnu. Jo? Tam bylo ještě spojené víc věcí, protože ona vlastně začala hladovku, k tomu vlastně dostala nějaké ty zeleninové šťávy a zemřeli otec, takže k tomu ještě přibyla psychika, že jo? Stres a všechno dohromady se takhle sešlo, tak vlastně se to projevilo tím, že ona potom měla velké problémy, musela vlastně s tím okamžitě skončit se vším a ještě musela si léčit zánět jícnu. Proto říkám, pokud jsme to nikdy nedělali, tak opatrně. Začít s mírnými a krátkými očistnými kůrami. Pít přitom dostatek pitné vody, ano, což je v případě detoxikace je to 0,3 až 0,4 litru na 10 kg váhy. Ano. To je optimum. Můžete pít i o trošku víc, ale jak říkám, zase to nepřehánět. A důležitá věc, během kůry žádný alkohol, žádné cigarety. Proto by neměla ta kůra žádný smysl. Důležitá ještě jedna věc a to je psychika. Psychická detoxikace. Jak už jsem říkal, psychika hraje obrovskou roli. Pokud máme stres, tak není dobré dělat jakoukoliv detoxikaci.
Stres sám o sobě je obrovskou zátěží pro organismus a je potřeba se s ním vypořádat. Proto psychická pohoda je velice důležitá k tomu, aby jsme mohli s detoxikací začít, aby jsme mohli vůbec provádět. A je velice důležitá vlastně i psychická detoxikace. Co myslím psychickou detoxikací? Tím myslím jednoduše. Odpojit se od všeho, od těch negativních věcí, od těch negativních zpráv. Vypnout televizi, nekoukat na zprávy, nečíst noviny, hlavně bulvárné. Jo? A pokud mám něco číst, pokud se mám něčím zabývat, tak pouze dobrými věcmi. Mně se strašně líbí rada, kterou říká mudrc Pavel Starzu v Biblii, je v Biblii zaznamenaná, a tam říká, přemýšlejte o tom, co je pravdivé, co je čestné, co je spravedlivé, čisté, cokoliv je hodno lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost a co sklízí pochvalu. O tomhle tom přemýšlejte. Když o tom budete přemýšlet, tak budete mít lepší život. Budete radostnější, budete spokojenější, budete příjemnější lidem okolo sebe, budete zdravější a i taková detoxikace pro vás bude mít smysl. Proč vůbec se provádí detoxikace? Já jsem říkal na začátku, že je to kvůli tomu, aby jsme byli zdravější. Ale to není jediný důvod. Aby se odváděly z těla toxiny a škodlivé látky. Ano, to je pravda. Ale proč potřebujeme se zbavit těch škodlivých látek? Aby nám dobře fungovalo tělo, to je jedna z věcí, aby jsme byli zdravější, ale zdraví není všechno. To, co potřebujeme, je, aby nám dobře fungovala hlava, aby nám dobře fungoval mozek. Jsem napsal už 4 knížky, 3 knížky o tělesném zdraví, teďka je poslední knížku o finančním zdraví. A v podstatě jde tu o jednu věc. V současné době se odehrává boj o naši mysl. O moji, o vaši. Komu budeme věřit? Pokud nemáme čistou a jasnou mysl, tak nedokážeme často rozlišit, které informace jsou pravdivé a které pravdivé nejsou. Nedokážeme dělat dostatečně rozbory. Potřebujeme, aby nám mozek dobře fungoval. Mít zdravé tělo je důležité proto, aby nám dobře fungovala hlava. Samozřejmě být nemocný je nepříjemné. Ovšem je spousta lidí, kteří nejsou navenek nemocní, nemají navenek žádný problém, ale jsou permanentně unavení, pořád jsou ospalí, nechce jim to myslet a nechce se jim ani nic dělat, nechce se jim přemýšlet a v podstatě tito lidé jsou snadno manipulovatelní. Být zdravý je důležité tedy i z toho důvodu, aby jsme nešli se stádem. Víte, dneska se lidé mají pocit, že je normální jít s davem, je normální jít s proudem. Kdo nejde s davem, není in, že jo? To je prostě, co děláš, ty nejseš jako ostatní, to je divný, že jo? Co je normální? Je normální jít s davem, nebo ne? Zdravá ryba, víte, jak pluje? Proti proudu. Ne po proudu. Po proudu plujou chcíplé ryby. Chceme-li být zdraví, chceme-li být zdraví fyzicky, chceme-li být zdraví duševně, chceme-li mít zdravé názory a rozumět tomu, co se děje okolo nás, potřebujeme být zdraví po všech stránkách. Fyzicky, psychicky, mentálně a potřebujeme, aby nám to dobře myslelo. A potřebujeme si správně potom vybírat, správně se rozhodovat. Takže i k tomu je důležitá detoxikace. Takže já vám přeju, abyste nejenom zdravě jedli, abyste se také pravidelně čistili, protože léčit znamená čistit. A z mé strany je to všechno. Dneska to bylo trošku kratší, ale já myslím, že můžeme mít ještě trošku prostor na otázky, když budete mít nějaké dotazy. Tak, prosím. Může mi dotaz, co detoxikace u kojících žen? Detoxikace u kojících žen. Hmm.
Tato otázka je záludná trošku. V podstatě já bych doporučil jinou věc. Já bych doporučil ženě, aby provedla detoxikaci předtím, než přijde do jiného stavu. Chceme mít zdravé děti, tak muž i žena by měli prodělat detoxikační kůru předtím, než se rozhodnou mít miminko. Když už potom vlastně je žena v jiném stavu, už je to trošku náročnější, už vlastně je to problém. A když žena kojí, tak je možné provádět určitým způsobem detoxikaci, ale musí být velice mírnou formou a musí být při stravě. To znamená, musí mít dostatečný příjem živin a všeho, co je potřeba. Jo? Nemůže to být hladovka, to by nešlo. Tam já jsem říkal, že to nebudu, jsem slíbil, že dneska nebudu mluvit o doplňcích stravy, ale já bych doporučil v případě kojící ženy, bych doporučil spíš užívat chlorelu. Jako stravu, normálně to konzumovat jako stravu, začít s menším množstvím a postupně zvyšovat na patřičnou dávku a ta vlastně pomáhá čistit organismus i během kojení, je to možné. Spirulina tolik nespouští detoxikací, pomáhá taky, ale ne tak silně jako chlorela. Chlorela je účinnější, lepší, pokud jde o detoxikaci. Chlorela, teda spirulina, ta má především výživovou hodnotu. Taky se podílí na detoxikaci, ale jenom méně. Jo? Tak nějaký další dotaz ještě? Dotaz je, jestli bylinky, když se to spaří, jestli se nezničí látky, které pomáhají detoxikovat tělo. Bylinky jsou trošku zvláštní tím, že oni mají jiné látky, obsahují látky, které se naopak tím teplem uvolňují, jo, do toho čaje, takže potom vlastně máme, napomáhají tomu našemu zdraví, tomu zdravnému procesu v těle. Takže čaje jsou specifická oblast, tou jsem se dneska nezabýval. Čaje jsou samozřejmě velice účinné a když si vybereme správné složení čajů nebo správné druhy bylinek, z kterých si ty čaje uděláme, tak samozřejmě čaje jsou velice účinné a to spaření tam nevadí. Tak, má ještě někdo nějaký dotaz? Ano? Kdyby se třeba držela ta kůra jablečná, jakou pauzu mít mezi třeba jednotlivými příjmy té potravy, těch jablek? Protože vím, že na jiné přednášce o zdraví bylo, že by, jak se kdysi propagovalo, jíst víckrát denně menší množství, a vlastně pak jsou menší pauzy mezi těmi jednotlivými jídly, tak vím, že bylo řečeno, že zase jako to nestíháme strávit. Tak třeba u té jablečné kůry si tam můžou být kratší pauzy, anebo taky třeba dodržet aspoň ty 3-4 hodiny, aby se to strávilo. Mm-hmm. Děkuji. Při běžné stravě tam je důležité dodržovat určitý odstup mezi jídly, určitý časový úsek, kdy nejíme. U jablečné kůry je to trošku jinak. Jednak ty ovoce se velice rychle tráví, to znamená, v žaludku se zdrží minimálně, velice rychle do střev, i v těch střevech vlastně prochází poměrně rychle. Ano? Takže tam ta kůra, samozřejmě, pokud to člověk vydrží, tak může si dát delší pauzu a musí snít o to větší množství jablek potom, ale jablka obsahují obrovské množství vody, to znamená, tam jsou především tekutiny. U jablek si myslím, že 2hodinová pauza bohatě stačí, jo, mezi jednotlivými jídly. V podstatě, když se člověk nají do sytosti jablek, že je plný, že má nacpané břicho, tak v podstatě hlad dostane zhruba tak za 2 hodiny. Jo, takže když člověk znovu dostane hlad, tak se může znovu najíst těch jablek. Prosím. Prosím. Uh,
Co doporučit, když má někdo moc chutě k jídlu, jo? Naopak, když nemůže přijímat stravu a má takzvanou nechutenství. Nechutenství. Mhm. Vím, že jsou určité byliny a i určité ovoce nebo zelenina, které podporují chuť k jídlu, ale z hlavy si teď nespomenu, které. Musel bych se podívat do literatury. Jak říkal Einstein, myslím, že to říkal, není potřebné nosit všechny vědomosti v hlavě, je důležité vědět, kde je najít. A na tu otázku nejsem připravený, takže se omlouvám, ale dá se najít ta odpověď. Existují takové potraviny anebo byliny, které podporují chuť k jídlu. Ale teďka z hlavy nevím. Když je to naopak. Když má někdo moc chuť na jídlo, taková kůra jablečná, třeba co jsme si tady o ní mluvili, tak ta dokáže srovnat chutě velice rychle. Během těch 3 dnů, protože obvykle máme chuť na sladké a na jídlo proto, protože máme plná střeva špatných bakterií. Jo? A ty produkují špatné látky a někdy si vynucují vlastně, aby jsme jedli určité jídlo. Bakterie produkují chemické látky, které ovlivňují vlastně fungování našeho těla. Ovlivňují i náš hormonální systém. A jsou schopné ovlivňovat i naši chuť k jídlu. A pokud mám špatný mikrobiom ve střevech, tak mám taky chuť na špatné věci, které bych normálně nemusel jíst. Když si dám takovou jablečnou kůru, tak se mě ty střeva vyčistí a v podstatě srovná se mi i chuť k jídlu. Další důležitá věc je ta, že když si dá člověk třeba hladovku, tak žaludek, který je obvykle vytážený, že člověk, který hodně jí, tak má vytáhný žaludek, tak ten žaludek se smrskne. Takže potom najednou nemá potřebu tolik jíst. Máme potřebu jíst prostě, dokud ten žaludek není naplněný. Ovšem, když se nám smrskne, tak on najednou je naplněný dříve. Takže i to pomáhá, i ta hladovka, tak když vlastně člověk drží nějakou dobu hladovku, tak pomáhá odbourat vlastně chuť na jídlo. To chuť na jídlo, nebo tady to právě chuť na sladké, to i paraziti můžou ovlivňovat? Ano, i paraziti. A i nejenom paraziti, i plísně. Jo? Kandida. Kandida vlastně vyvolává chuť na sladké také. Ještě jedna důležitá věc, kterou jsem tak trochu opomněl, děkuji za připomenutí. To, co velice pomáhá čistit střeva, je vláknina. A jedna z věcí, která taky velice pomáhá, je lněné semínko. Když si zařadíte do jídelníčku, že si namelete čerstvě lněné semínko a zkonzumujete ho, tak budete vidět, co se bude dít. V začátku budete asi hodně chodit na záchod, ale pomůže vám to dobře pročistit střeva. Lněné semínko má tu výhodu, že ten sliz, který se vytváří z něho, tak vlastně on na sebe nabaluje, navazuje nebo obaluje vlastně ty nečistoty, co jsou ve střevě a vlastně pomáhá, aby dobře z toho střeva odešly pryč. Takže pomáhá velice dobře čistit střevo. Existují i směsi bylinek a že se namíchají s lněným semínkem namletým a když se to člověk vlastně užívá, tak to velice dobře čistí střeva. Vláknina a plus lněné semínko dohromady, to je úžasné spojení. Ať už je to psyllium, nebo může to být i jablečná vláknina, otruby a podobné věci. Namleté je lepší. Jako pokousat by asi šlo taky, ale lepší je namleté. No. My to někdy děláme tak, když si uděláme kaši ovesnou ráno, tak vlastně na to nasypeme i namletý lněný semínka. Ono se to ztratí v té chuti kaši a výborně to funguje. Já si chci zeptat v rámci kombinaci ovocno-zeleninové šťávy. Ano. Protože vím, že některé druhy zeleniny se nemohou kombinovat s ovocem a často to člověk vidí v rámci nějakých těch obchodů, třeba jak je Ugo, nabízí šťávy a vidíme tam třeba řepa s ovocem a takový potraviny by se společně neměly.
Děkuji za dotaz. Dotaz je, jestli se můžou míchat ovocné a zeleninové šťávy. Já bych, až do hloubky jsem to nestudoval, ale mám takovou teorii. Problém je, když totiž jíme zároveň ovoce a zeleninu, tak v určitých případech to vyvolává kvašení. To znamená, že nám to dělá potom zažívací problémy. Když pijeme ovocnou šťávu spolu se zeleninovou smíchanou dohromady, tak tam by nemělo docházet až tak, k takovému kvašení. Protože tam není ta vláknina, nejsou tam ty ostatní složky. Je to jenom šťáva, která se velice rychle vstřebá. Jo, ta vlastně prakticky, to je téměř bezodpadová technologie, že vlastně nezůstává žádný odpad, který by vycházel z nás ven. Že když jsem mluvil o té kůře s těmi ovocnými nebo zeleninovými šťávami, tak nejedná se o smusy, jo? Jedná se o skutečně šťávy. Dneska je moda hodně ty smusy, že se mixuje ovoce se zeleninou, tak já bych byl v tomto opatrný. Je potřeba vědět, co lze a co nelze míchat dohromady. A u těch šťáv, tam ta kombinace třeba mrkev s jablkama a tak dále, to jako nikdy mě to nedělalo problém. Jako když poslouchám svoje tělo, tak jsem s tím nikdy problém neměl. Tak, já vám děkuji za pozornost, děkuji, že jste přišli. Doufám, že vám to, že jste si něco odnesli dneska zase, takový střípek, další do mozaiky. A někdy příště zase, nashledanou.